Bloudím s taškou sem a tam. Co ty to ano tady chceš? Ale nedám k čoudu kousek trávy. O trávě se všichni smáli. Vlci trávu nevulej. To očičky nevěděli. A nevědí, pane vlku, vědí. Občas taky houby vědí. Co nevíš tam, košíčko? Hej se vládat, kašičko. Ty tam pak nevíš, to je božíčko. Na pazbu to babce lesu. Jsem přešla 1000 lesů. Bydlí tamhle kousíček. Chceš mi nabídnutí pomocného montlaku? Ne, ráda sama lesem šlapu. No, a čím pak je tvůj tatíček? Haj, dělá bohníček. A co pak pálí v tuhle chvíli? Kousek odtud, oblak bílý. Počkej na něj chviličku. Ale já mám svoji kravičku. Po té tvé, když jsem viděl fialovou kravičku. Jo, a slyšel jsem mé babičku. Vlku, ty seš prase. Na